říkám ahoj! Vítám vás všechny na dnešním večeru, kde tématem budou hry bez hranic. Já už se strašně těším, co jste si za celý den připravili do vystoupení. Těšíte se taky? Ještě než to celý odstartujeme, tak bych vám ráda představila naši bezvadnou praktikantku Aničku. Která vás bude společně se mnou provázet celým večerem. Jdeme na to! Dnešní večer můžu být s váma. Strašně moc se těším na ty vaše originální představení. A ještě než se tam dostaneme, tak pár slov k organizaci, jak dnešní večer bude celý probíhat. My tady společně s Evkou si jednotlivě vás budeme volat sem k nám na pódium. Nebudeme vás volat od nejmladšího po nejstarší, ale bude to na přeskáčku, abyste nám